Jde to? Jo. Tak pojď ven, ti říkám, pojď ven. Honem, vyčůrat. Skotino, tak pojď čůrat. Ježíši Maria, stávej. Tak a vyčůrat. Šup, honem jdeme vyčůrat se. No tak. Ne, pojď se vyčůrat. Honem. Čůrat. Ježíši, pojď ven. Každá čuba se chodí ráno ven vyčůrat, tak se nenechávej přemlouvat. Otevři na ní dveře, pustí tam luft. A ven. Jde se čůrat. Honem. Každý pejsek se těší ven. Ne? Každý pejsek. Šup. Ty taky. Vyskoč. Musíš ven čůrat. Honem. Tak já nevím, co mám dělat. No, vidíš. Tak ahoj zítra. Ahoj.